Hello there, tady Hereslor z Zameru.cz a chtěl bych vás přivítat u dnešního videa. Dnešní video má takovou opět zajímavou tematiku, a to je 9 let War Thunderu. Já jsem to včera oslavil se s přáteli, jsme hráli, jsme grandili, skoro celý den. Ale pro ty z vás, co nemají ještě těžký tank Maus, můžou toho využít do 8.11.2021. Maus je totiž opět ve výzkumu. Stačí vám na to mít pouze jeden stroj 5. týru, abyste ho mohli zkoumat. A potom si ho můžete vzít. Mně chybí 3 stroje do týru 5. Takže já teďka poslední dny, když mám čas, tak grindím, poslední dny od včera, grindím německé tanky, bohužel musím zkoumat teďka pantery, s kterýma já nerad hraju, já mám radši těžáky nebo stíhače, takže mám tam toho teďka dost na zkoumání. Takže o tom teďka nebudu ty streamy z War Thunderu, co chci dělat, ty budu na PlayStationu, kde budu hrát na novým účtě. Takže tam box se rozhodně jen tak nezískám. Pardon. Ale co je teďka toho zajímavý. Jsou strašný boostery a sledujte hlavně videa od YouTuberů, jako je Flydealy, Dita, nebo Dollarplay, teďka když budou ty slevy, protože máte slevy na prémiový vozidla. Ale díky nim budete mít slevu ještě na goldy, plus k tomu dostanete ten jejich samolepky a u Fly třeba dostanete i dokonce titul, protože jak on má tu největší smlouvu s Gaijinem ze všech youtuberů, tak právě si to může dovolit. A díky tomu máte třeba slevy na balíčky, který stojí 60 euro, tak u něj to máte za 50. Ale to jsem teďka udělal takovou ončí propagaci a to jsem právě moc nechtěl tomu hotovat takhle. Ale OK, ještě krom War Thunderu byly přidány nové věci, řeká dokonce je bohužel po Halloweenu už a tam byl event, kde jste mohli získat PO2, což mě bohužel nevyšlo, protože ten event akorát skončil, když jsem se skoro dostal na místo, kde jste ji mohli získat. Ale to je docela smutné. Takže já vám teďka přečtu, co je nového ve War Thunderu. Happy birthday War Thunder! Dostanete za jednu bitvu dostanete dekal, dostanete šneka, dostanete unikátní loading screen, ten co vidíte na pozadí celého videa, dostanete slevy, jsou slevy, jo. Od 1. do 8. jsou slevy, jo. První den, nebo první 2 dny jsou na Čínu, Francii, Itálii, potom Anglie, Švédsko, Japonsko a nakonec ty hlavní 3 státy, Sovětský svaz, Germany, America. Takže doporučuju toho využít, to je věc číslo 2. A přidali, koukám, že jsou lepší ceny teďka u některých strojů. Jo, premiáky některé jsou levnější. A samozřejmě mouse zpátky. Plus, bohužel už to mají prodaný, nový War Thunder merch, hodně pěkný, mimochodem, hodně pěkný. Vy to nevidíte, ale já tady koukám právě na ten merch, co tady mají. Mají tam třeba samolepky, ty co máte klasicky ve hře, jakože speciální jejich, tak normálně si můžete koupit za 15 euro 30 samolepek. Což hustý, přemýšlím, že se to ještě koupím. No a to bylo všechno k dnešnímu videu. Já děkuju, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.